Nice, máme zabít Kondyho, aby měl bonus, let's go, chat. Ahoj. Zdar. Dva obrazy, Pepo, to je sus. Co tu leští? Kdyby tě chce Jo. Jo, zabij. Tu leští radši potom, ty vole, fakt, nechte mě bejt. Už nevidí pryč. Já hledám, fakt. Hledám otisk. Fakt. Našel jsem tělo u foje, jak tam padalo lustro, přesně nad tím. A chtěl bych se zeptat Radušky, kam šla. Oh shit. Já jsem šla nahoru. Ježiš, ale co píči. Tam bylo, pardon. Můžu to říct mapu jednou za volování. Jo, já se pám na mapu. A třeba písnička. Já jsem šla... Viděla jsi někoho po cestě? Protože... Jo, viděla, vlastně... počkej. Kdo to byl? No, vlevo nahoře jsem byl já, Herdin, Artix, Šneby a Kelvin, že jo? Ano. No, já jsem tam došel, já jsem si předtím leštil brnění a potkal jsem Kondyho, když šel právě k tomu. Když tam vycházel, tak já jsem leštil brnění a pak jsem šel nahoru za klukama. Takže to vlastně víc mi jenom... Já, moje máma, máme jasno. Já jsem studovala mapu. Já jsem skončil s Pavlem. Takže to buď to self-report, nebo Raduška. Yes. Já vůbec. No, já mám jasno. Jako chvilku to trvalo, než se to reportnulo, takže... Ty jsi zase medium? Ne. Já mám intuici. Já jsem měl taky chvilku intuici. To trvalo, než se to reportlo. Kumoc. Totální degeš. Cože? Děláš elektriku, stojíš tak nějak jako... Ne, skrabávám listí. Já Že brej stojíš poblíž, já mu dám, že stojím poblíž. Mám ho kuchnout? Já jsem ještě neviděl nikoho, koho bych mohl jako reálně dobře kuchnout. Už nebyl můžem. Já to udělám. Jo, já jenom koukám za. Nechte mě. Klídek. Hej, Máro. Konečně můžu dnešť, Máro. Co seš? Detektiv. Dobře. Co seš ty? Víš, co jsem, pojď se mnou. Jo, seš jistý? Pojď se mnou, detektive. Co to znamená? Jsi vrah? To jsem já. Ne, nejsem, vole. Jsem schovávač. Já se můžu Ty jsi vrah! Nejsem vrah! Tak piči! Tak jo, jsem. Ahoj, Kelvy. Víš o tom, že Cuky se může schovat do skříně? Radko, jak jsi mohla tvoje vlastní matka? Tvoje vlastní matka! A ty si ani nečekala, až to bude mít podezřelý a moje, co se všichni budeš, tak si ji ubodala. Paní Mikešová, já vám říkal, že vaše dcera je trochu... Mamko, nevěřím, oni jsou to všichni hajzli, víš, jak to z nich říkala. Mamka už nic nevěří, Radko. To je pravda, no. Mamka už ničemu nevěří. Slyší, ale do záhrobí, s Bohem, já mám jasno. Ještě než budeme voutit, mám jednu otázku. Jasně, že budem voutit, vole. Ne, vydrž, ještě ne. Máraz někomu říkal, Márvek se na chodbě někomu říkal svoji roli a potom mě říká, že se Cuky umí schovávat do skříně a Cuky je mrtvej. No jasně, my jsme běželi s Cukym skrz tu chodbu, jak je nalevo od kuchyně. On se schoval do skříně, říká mi, jo dobrý, já šel si dělat tásky, on běžel do jídelny směrem. Jako já jsem se s ním potom nevěděl, jsem potom běžel hned zpátky za tebou. No, to je Pavel. No, dobře, to je irrelevantní informace, myslím si, že ty jsi druhej sus, protože jsi dal skip. Já jsem skip dělal, Že ty si to vyříká teďka, Radko. Ale pomoc! Co se Kelvin, běžel za mnou, Kelvin. Někdo umřel. O, takže to je jasný, Kelvin je to druhej, chlapíček to je, je to chlapíček, pojďte zazvonit. Činíš ty, že jsme tady. Proč by to byl? Jo. Je mrtvola. No jako, no je mrtvola, no. A zazvon, dělej. Žádná mrtvola není. Teď si řval, že je mrtvola. Já jsem zapomněl tomu připočítat tu Radku, co jsme vyvoutili. Ježiši. Sorry. To je nevadí. A to nevadí, tak aspoň voutnem, Kelvin. Já, za co? Poprvé, že? Popovaž se. Kapičku to zrychal. Já myslím, že Maro jsem viděl tak nějak poblíž světla a listí. Tady vždycky mohl dělat světla. Jako já nevím. Já jsem dělal listí a pak jsem dělal tu... Pak jsem stíral otisky z ty pičoviny tam levo dole. Já bych skipoval jenom jeden killer, ale zase já nevím, no, jako...
Radko, prosím tě, ukaž mamce, jak se dělají ty tásky, jak to někdy doděláme, jo? Pojď ty skřibovou si. To je smrt, fakt. No, Pavel Medium, což je trochu problém pro mě. Ahoj, Kelvinku. Máro. Já to nejsem, kámo, jebe ti? Potřebuji s tebou mluvit. Pojď. Jestli jsi to, co jsi říkal. Já to nejsem. Na chodbě? S kým jsi mluvil na té chodbě? S kým jsi mluvil na chodbě? Svoji roli. S kým? Okay. Ale, jsem, já jsem... pak někoho s cukým. Ne, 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 Cuky potom běžel do toho, do kuchy, jakoby směrem k jídelně, jakoby, my jsme byli, pojď za mnou. Nemáme nikdy šanci to dodělat. No dobře, ale řekni, co si za roli, Marvexi. Já detektiv. Vím, co je. A... Tak zdetektivuj Kelvina. Tak teď asi nikdo nezavolí svěšení u sebe, ne? Nikdo neumřel. Ty seš úplně mimo. Nikdo neumřel. Pepo. Hele, věříte mě? Já jsem vigilanty, tak můžu jednoho z nich zabít. Jo, zabij Kelvina. Ty seš vigilant. No prděle. Ne, Marvek stál na místě, Marvek stál na místě. Furt nikdo neumřel. Stál na místě, když byla sabotáž. Nechoď ty všichni najedno. Jo, tak myslel jsem to, ale tak víme, že je to Marvek, že jo, Pepo. Sorry, jsem si myslel, že tam nakliknu toho Marvekse. Aspoň to rychlejší. Kamo, ten chlapiček, bej ti na vigilanta. Chlapiček, bej ti na vigilanta v tomhle případě. No, udělal jsem ti to těžší, ale fakt jsem vigilant. Já nevím, Marvex, jako co si myslíš, že mám 3 IQ, nebo co? A ne? Já nechápu, jako, co si myslíš, tak logicky ty jsi zabil Pavla, chlapíček zabil Kelvina, protože chtěl zabít tebe, vole, já nechápu, jako co děláš. Dobrá, jak musel jsem se snažit, ne, ještě. V píči. Jak se voutnu sám. Zkusil jsem to. Zkusil jsem to, čete. Nešlo nic. Máro, příště tě zabiju, až řekneš svoji falešnou roli. To je zbyl. Hlavně já šerif, ty vole, jsem ho mohl odkráglovat. Jo, Radka ti. Radka tě zabila, mamko. Mamko, nevěř, to jsem viděla. Já jsem slyšel, že je detektiv, víš? No. A nejlepší mamka jako Duch. A proč říkáš, že to byla falešná role, že jsem detektiv? To nebyl asi, ne? No ale jak jsi měl vědět, že to nejsem. Takže dělá ty tásky, jo? No, tak asi jsi měl jediný, kdo byl s Cukem a najednou byl mrtvej. Ok, jeden z nich je Mimik. Zase Kondeo musím zabít, chápeš? Má udělat, no. Jo, tady je. Hurá. Vole. Pěkný otisky, Marve. Ahoj. Cože? Ahoj. Dělám otisky, no. Okej. Cuky to není. Proč to není Cuky? Cuky bejti. To mám všechny tásky hotové, WTF. WTF. Speedrunner. No stejně si budu čekat na Pavlu, mám. Takže to je... Jo, no. Já už mám jaký všechny tásky hotové. Furt ještě není nikdo mrtvý, jo? Okej. Že není žádná mrtvola, ani jedna. Furt není. Takže ty seš Kámo, já jsem dobrý herec na piano, a Cuky to není. A to nejsem. Kámo, Cuky nějak divně bejti, Cuky bude Dodo, nebo nic takového. Když neby nebude Mimik. Maroxy? Ano. Tež myslíš na chlapíčka? Jo. Chlapíček. Jo, tam byla pěkná sebranka. Byly 3 mrtvé těla hned vedle sebe. Stál tam Pepa. Teď je otázka, proč tam stál, mohl být Dodo a chlapík vidět, stalo, kámo. Mohl... Já jsem byl tam já na ně koukám, kámo, já tam na něho koukám, oni dva, Konde s Pavlovou mamkou byli lavři a Pavel byl asi tím pádem šerif, on jednou zabil a všichni tři chcípli najednou, Takže v tom není involovaný vůbec červený. Všichni tři najednou. To je hodně dobrý pro nás, no. Jako nechtěl nahlásit, no. Jsem prostě koukal, ne, kurva, co se tam stalo asi? Nikoho jsme nezabili, Maty, nikoho jsme ani nezabili a tři jsou mrtví, chápeš? Byl lavře jeden šerif. Pavlovi se prostě povedl triple kill, když je nevinej. Stál hlamu pistole. Pavlovi se povedl triple kill. To je mi zlé ochu. Okay, Šeby bude podle mě clear, Šeby je podle mě náš vrah. Tak co? Čau, chlapičku. Čau. How doing? Bora. To už bylo jasný. Jsem třeba si komu leží žaludku, no, ale... Okej, takže impostor je buď Marvex nebo Šneby, jeden z nich.
Určitě. Jeden z nich určitě. Takže Šneby ne. Šneby to asi nebude, protože mi přišel první. A přišlo mi divný, že Marvek zned první kolo potom se řekl, že já mám všechny hotové tásky, že on nemá taky. Přitom víme všichni, že je totální řepa v téhle hře. Doslova je tady jenom 5 tásků. Ale zase já jsem viděl od začátku, běhá to s chlapíčkem Marvek, se by ho možná odebal dřív, ne? A dělal poštáře, viděl jsem Marvek se na záchodě u poštářů a pak už nevím. Já jsem měl 2 tásky v kuchyni, jeden tásk jsem měl hajzel, jeden tásk jsem měl poštářek a pak jsem běžel ven otisky a udělal jsem otisky, kámo. Ale já vím, že tenhle ten kill, jsem nedal já, Cuky, Kelvin ani Raduška. Takže to jak jsem myslel, že to nebyl ty jsi přiběh a řekl si, že jeden mrtvej a šel se zazvonit. Ty jsem asi medium, ty kriple, ne? Ježišmarja, kámo, neřvi na mě. Artix to podle mě hraje na dvě strany, to není možný tohle. Ok, taky máš volt. Nyní zkusíme Šebyho a uvidíme. Ne, Marvek se. Okay, tak já nevím no, tak jeden nebo druhý to je. Raduško, Marvex. A nebo oba vystřídali jsme se na něm. Třeba. Nebo. Unlucko. Já jsem nezabil ani jednoho do píči, prostě chápeš? Jak už se. Nejhorší v téhle hře je revenge, kdy si pamatuješ, kdo tě zabil v minulý hře a zajebeš ho hned v té další. To je úplně to nejlepší, co se ti může stát, jako. A nejlepší je, když si to stane a seš s někým lavr a padnou 3 lidi najednou, když tě zabije šerif, ty vole. To je jako... Musíš si říct, to je fuj. Já jsem byl překvapený úplně, jakože... Já jsem nevěděl, kdo mě zabil v tu chvíli. No moje mamka, no. No jasně, no. Já jsem to věděl. Jenže já jsem nevěděla, že jste spolu, že jo? Je takhle. Jsi prostě chtěla vzít sebou, jo? Ale tak chápeš, co ta role dělá, mamko. Akorát teda máš být hodná, jo? Jsi historicky první hráč, kterýho jsem kdy viděl, že dal triple kill. Takhle. Uřízneš. Teď jsi to viděla, udělal jsem krok dolů, než jsem report, no byl jsem nad Kelvinem. Kelvin, něco na svoji obajovu? Tímo před našima očima a ten hajzel za kuchlo. Ale viděla jsi, že jsem byl nad váma, jsem udělal krok dolů, abych ho reportnul. Halo, Kelvin, nedělej si silencnutej, promluv. Halo. Nic no. Kudlata koho? To byl před váma. Viděla, že jsem byl před váma a že jsem udělal krok dolů, abych ho reportnul, že jsem byl nad váma ještě na chodbě. Vracel jsem se na report. Kelvin nebo koho? No, tak jsem byl nad váma, musel jsem se vrátit, abych dal report. No, silence a pak mu řekne, nedělej silence nutý, jo. Ty ten Šneby vyhraje úplně sám, ty vole. Kdyby byl mu tutejky Artix, tak asi to nezavoutí, ne? Mně. No Artix nemluvil taky, no, trošku jako... Artix chce zvonit teďka. Mě zajímalo, jestli to Radka stihne. Jestli Radka stihne poplivat. Pak přece ale zvonil. Aha. Já už nemůžu zazvonit. Ne, už nemůžeš, no. Takovej kláč. Nemůžu zazvonit. Zas mimik, či to? Okej. Klo? On nemůže, nevěř, že mají slovo. Co já jsem hodnej. No ty nejsi hele, vůbec Máro, hodnej. Máro! No? Máro, proč tady teď zkazil tu vodu? Nevím, o čem mluvíš. Jsi zkazil tu vodu. Tady pojď udělat impostor task. Tady pojď. Nevím, o čem mluvíš. Tady pojď udělat impostor task. Ne, nevím, o čem mluvíš. Co tady děláš, Máro? No a co jsi dělal u té studánky, mě řekni. U té kašny. Nic. Nic? A proč tam stál tak 10? Jsi tam házel minci. Aha. Asi tam házel minci, ne? Ok, tady spadne lustr asi, vole. No bacha na to. Já jsem viděl Cukyho, jak šel k jističům jako jedinej na začátku. Jako úplně bych nevěřil Márovi, něco dělal u té blbý kašny docela dlouho. Jo, Cuky byl jediný, co byl u jističů. Kluci. Ano. No. Zabijáci. Co? Zabijáci. Tak jdem někoho zabít, ne? Mamu ne. Ne. Mamu nechte. Sabotáž, jo. Tak teďkom normálně 1000 IQ Mára, jo? Protože já jsem fakeoval zase, jsem mimik, fakeoval jsem ten task s tou vodou, fakeoval jsem kuchyň a Cuky a Raduška jsou impostři, protože já jsem stal s Cukym. Cuky dělal ten impostor task, jak tam rozpisuješ ty svíčky, tak tam dělal Cuky task a Raduška za náma přišla, jak se odešli z elektřiny,
tak Raduška za náma přišla, kluci, vy jste taky zabijáci, jdem. A potom Raduška přede mnou zajebala chlapička. Je to Cuky a Raduška. Oba jsou to vrazy. Oba jsou to vrazy. To je ale váš Cuky, slyšíš ho? Hele, já jsem viděl Marvexe, jak stojí, jak tam. Já jsem reportoval tu mrtvolu. Já jsem reportoval. Je to Raduška a Cuky, je to Raduška a Cuky. Cuky. Já bych pouknul toho Cukyho, protože ze začátku spadly světla a já jsem v tom místě byl a jediný, kdo tam šel ze začátku, tak byl Cuky k těm jističům. Ale teď jsem hrabal listy. Okay, můžeme první vyhodit Cukyho, potom Raduškou, jsou to oba. Ti dva jsou vrazy. Tady je to Marvex. Tisíc jich ve, čete. Mé mimik, nejlepší mimik v hudu tady, chápeš, čete? Pepo. Jsou dva vouty, že jo? Ne? A proč jste vyhodili chlapíčka? Ne, on umřel. Ne, Cukyho jsme vyhodili. Aha, jo. No a druhá je Raduška, pojď mi vyhodit. Easy. Zabila ho přímo přede mnou chlapička. Let's go. Zabila nikoho, pletěš se. Není. Posláš nehlasujte. Já si taky myslím, že to není. Já si myslím, že to je Marvex. Řeknu to jinak. Pokud to není Raduška, kež mu kip tu 10 sabu. Ne. Ne, není to ona, seš to ty. Ale to je Raduška, Je to Marvex. Protože já mám detektiva, kouksem na Raduška a ona nikoho nezabila. Ale tohle kolo nikdo neumřel, Konde. Tohle kolo nikdo neumřel. To na aktuální kolo. Šneby a Kelvin, dejte skip všichni, jo, ať to se to vyváží. Já myslím, že to je na celou hru. Ne, jenom na jedno kolo. Ne, to prdele, by kurva. To by bylo úpí, no. Jsem asi mrtvej. Kamo! Já bych řekl, že Pepa je neutrál a Radka je ten chile. Proč mi nikdo nikdy nevěří, čo to je? Nechtěl, aby to skončilo ta hra. Já jako nevěřím, že jsou na 100%, ale... Pepa je klid, ale Cuky byl podle mě jistý. Máru nevím, no úplně. Doslova Raduška zabila toho týpka přede mnou. Taky souhlasím. Spalíme knížku. No, je, to jsem zmáčkl vlastně já. My jsme to radši zmačkli. Už neslyšíme. My jsme to radši zmačkli, ale... Umřel někdo? Ne, nikdo. My... Mám otázku, proč kolem mě probíhá Pepa, že už mu zbývá poslední mrtvola, ty někoho papáš? Ničovina, nic takový jsem neřekl. Já bych řekl, že neutrál nějaký kapitán. Hej, podle mě je Pepa neutrál na 80%, a je to Raduška, pojďte vyhodit tu Radušku, je to Raduška, prosím, věř mi, je to Raduška, pojď mi vyhodit. Nezvu na tvé, já zvu na všechny. Nezvi na ní, buď trochu gentleman, kurva. Promiň. A teď reálně, co s tím Pepou? Nebo začne zvat já. Teďka Kelvin, řešíme něco jiného, můžeš laskavě přistát, nemůžu to čekat zbytečně, jinak ti dám vout. Pokud je Pepa Vulture, tak se když vyhodíme Radušku, tak jsme vyhráli. Vyhoďme tu Radku teda. Ale... Pojď za maminkou. To posrali, uvidíte, že jste posrali. Jo. Ale lže pěkně si lže, dej to dobře. Skoro by mě přesvědčila. Jo, už se to učí, no. Už tady všichni začínají hlát, už je to těžší, čo dáš. Utesky se podívej. Píči, ty vole! Byl to byla zas hra. To dobírt je co? Takže on byl falešnej ten Marvex, nebo jak tomu mám ruku? Já jsem byl falešnej, no. Mámko. Jo, byl mimik, no. A jak to mám poznat, do prdele? No, oni nemůžou být, vždycky jsou maximálně jenom dva impostři, nikdy nejsou tři. No a jak poznám toho falešného? No, nepoznáš to... Nepoznáš právě. Mámko,